Ti, kteří spásají pažit, jak třeba říká Petr Klarifikátor, to je současník Karla IV. Ovečky, že ty jsou vlastně symbolem právě takového toho míru, proto taky třeba jaksi Ježíš je beránek boží a tak. Jo. Kdežto tyhle ty všichni jakoby vlci a tyhle ty šelmy a ty prasata, to jsou ty vlastně, který jsou tak jako symbolem nějakého jako zla nebo něco takového. Zvířecí nemoci v podstatě je velmi těžký pochopit jako v epidemiologii veterinárních chorob bez pohledu na lidskou společnost, protože většina z nich se šíří prostě díky lidem, mají v tom prsty tak či onak. A dneska ty limity, na který naráží veterinární epidemiologie, je právě nedostatečná pozornost nebo pochopení toho, jak fungují lidské společnosti. Možná, že ta dnešní diskuze bude vyžadovat, abychom občas trošku ještě jako víc zadefinovali, co to vlastně je třeba ta intimita, protože intimita přirozeně my to vztahujeme k našim jakoby sociálním vztahům mezi lidmi, asi těžko jako mezi námi a jako jinou přírodou. Možná tak ještě jako v rámci hominidů ještě ano. Adjektivum biosociální v názvu našeho čísla signalizuje konstitutivní propojenost biologického a sociálního, přičemž žádný z jevů či procesů obvykle označovaných jako biologický nebo jako sociální není ontologicky primární a předurčující ten druhý.